Myšlenky jsou běžnou součástí našeho každodenního života. Pomáhají nám orientovat se v situaci, vytvářet názory a nacházet řešení případných problémů. Navzdory očekávání většinu vlastních myšlenek ani vědomě nezaznamenáme, probíhají automaticky. Myšlenky mohou být pozitivní, optimistické, neutrální, zaměřené na běžné fungování, ale také negativní, které se objevují v náročných situacích a které se stávají součástí bludného kruhu stresu. Emoce i myšlenky se ovlivňují vzájemně. Můžeme si to ilustrovat na příkladu. Jak je vidět, naše emoční prožívání ovlivní, jak si danou situaci vyložíme, a naopak, naše vysvětlení události ovlivní, jak se v ní budeme cítit. Je přirozené, že se někdy při myšlení dopouštíme určitých chyb a omylů. Patří sem například zobecňování, věštění budoucnosti, či čtení a podsouvání myšlenek a další. Jsme-li ve stresu, mohou nás různé negativní myšlenky zatížené těmito omyly zásadně ovlivňovat. Tím, že jsou tyto myšlenky propojeny s emocemi, bývají v daný okamžik velmi přesvědčivé, a to i přesto, že ve skutečnosti nemusí odpovídat realitě.